spíše to jedno tý penály. Nebe se provalo, nebe! To non-stopu, já vím, jo, ale začneš, tě naučím. Nebo! Ahe! Do rána. Jedině. Nebe! Pojďme, Filo! Pojďme, hej! Čistě to! Už tam tlačí pipi, nebo? Vybíhám! Vybíhám! Haso, pojď! Haso, pojď! Vybíhejte na ně! Všichni na ně vybíhejte! Nechytejte! Haso! Haso! Předot! Super, rozdělá! Dobrý,
podpora! Beri. Pojď, Víško! Jdeme! Lauzej, posouvej! Postavte se, jak máte! Honzo, Honzo! Jdem, jdem! Hasno, začni se hýbat! Auto modrá, jo? Ne. Hop!
Jdeme tam! Nesmí ho rozehrát! Vyběhneme! Roj, roj! Matyáši, roj! Jdeme tam, ale! Ojto! A kde zázou? Taky Tomáši, prosím tě, tohle není ani extra ligu. Thank you.